Takže ahoj, zdraví vás Pavel. Jsem já tady Pavel, takže a rozhodl jsem se, že začnu točit videovlogy. Samozřejmě. A probereme v tomto prvním uvítacím videu pár teda základních věcí. Nejdřív, co byste tak o mě asi měli vědět. Po pořadě, je mi 14 let. Chodím na základní školu Zérovu, to je v Olomouci. A víc vám to o sobě radši neřeknu. Řekněme, že na internetu se potulují jistí lidé, který, no, který by radši neměli nebydlí, takže to nic. A já jsem, no, proč jsem se tedy rozhodl točit videovlogy? No, viděl jsem pár videoblogerů například. Já nevím, Adam Jícha, nebo Tomáš Soukup, tak jsem se rozhodl, že bych to zkusil taky. Ale já jsem se rozhodl, že na rozdíl od ostatních videoblogerů, budu mít na YouTube kanál společně ještě s dvěma přáteli, se kterými budeme tyto videoblogy točit. Proč jsem se teda rozhodl točit videoblogy? Je to jednoduché, prostě já jsem hrozně velký failer. Prostě stává se mi hrozně moc divných věcí, které by se normálně člověku asi nestávají. Ale prostě bohužel stávají se mi, takže jsem se rozhodl, že toho nějak využiju a že teda budu točit videovlogy. Co teda ty videovlogy konkrétně zahrnují? Tak nějaké challenge, jeden challenge mám naplánovaný na pondělí, máte se na co těšit. Pak samozřejmě, jo, rozhodl jsem se, že každý teda týden udělám takový malinkatinký souhrn prostě toho, co se za ten týden událo, nějaký zajímavý historky, nebo prostě se mi stalo, vám povyprávím. V případě použiju nějaký materiál, pokud to budu mít natočený, uvidíme. Jinak tedy přemýšlel jsem ještě jednou věcí, ale tu vám řeknu za chvíli, protože si musím odskočit. Zdravím lidi, jsem zpět. Když jsme to skončili, no, takže, jak jsem řekl, challenge, souhrn, co se to ten týden odehraje. A budu točit třeba, jezdím na skateu, začal jsem jezdit na skateu, takže to si myslím, že bude taky hodně velký, jeden velký fail, takže to určitě budu natáčet, respektive mít kámoši. Pak, myslel jsem ještě, co bych tak mohl dělat. No. Prostě nechte se překvapit, mám toho naplánovaného opravdu hodně, toho tolik, že už si nemůžu ani vzpomenout. A já jsem se teda rozhodl, že teda, jakože tohle je první díl, tak jsem se rozhodl vám to tady trošku ukázat, tohle je My Kingdom, prostě moje království, můj pokoj. A vám teda ukážu něco, jestli vám teda ukážu něco z mého příslušenství, asi víte, jak to myslím. Takže já opatrně vezmu digitální kameru, takže moje televize. Mám teďka na nabíječce ten foťák, takže teďka vám to ukážu, jenom tak prostě prostorově a pak vám to bude nabíte a potom někdy vám teda ukážu kompletně celý můj byt možná. Můj počítač, respektive můj noťas, tiskárno, okno, rozhled ven. Like v Sigmě, ani v Sigmě. Pochopitelně jsem z Olomouce. Tady mám PSPčko. To bych vám teda ještě ukázal. Tam, vy to asi nevidíte, já to zkusím přiblížit. Je, ono to nejde přiblížit. No, smůla. No, to fakt nejde přiblížit, no. No, tak nevadí, tak tady prostě máte tak provizorně můj pokoj. No, co se to děje, apokalypsa? No, prostě, tak nějak, no. Tady to prostě opravdu dost. No, já vám teda řeknu ještě jednu věc, a to vám už teda řeknu z mého pohledu. Já vás teda vítám zpět. já jsem taková děravá, no. No, myslím, že už to ale bude úplně všechno, já už vám asi nemám co víc říct. To budeme to nějak představovat. Pravá zábava teprve začne, no to je tady opravdu hodně pro vás. Pokud samozřejmě mi dáte subscribe na YouTube, budu rád.
samozřejmě i spolu, pracovníci, když to řeknu, spolu blogeři budou rádi, mít jeden společný kanál, tam se třeba bude dávat všechno. Budeme samozřejmě točit tady nějaký hry, to znamená, určitě se můžete těšit na multiplayer Minecraftu. Pak na Vovko se určitě můžete těšit, na nějaký hry single taky, samozřejmě. A ostatní teda, co budou natáčet, teda ty vlogy se vám představí asi v pondělí. Co asi měl udělat dřív, co? Tak jo, no, takže tím bychom to dneska nějakou zakončili. No, dneska mi to vzpomněl, no dobrý už, radši čau. A samozřejmě bylo dalších věcí, všechno uvidíte na našem kanálu. Budeme se asi pravděpodobně nazývat skupinou Triple Vloggers. Ještě teda doplníme nějakou tu diakritiku k tomu názvu. No jo, já se s vámi tedy loučím. Ahoj, už definitivně. Čau.